Čau, já jsem Dom, tohle je můj kolega Homer a tohle jsou News on the Streets. Koko, točíme do piče a nehráme se s pičovinami. Ty smrde. Queens bude otevírat svoji novou předělanou prodejnu v Brně. DJ Khaled má konečně svoje Jordan boty s pod názvem Grateful. Červené boty asi ještě nikdo neviděl, ale však vlastné boty má už aj Separ Pancier. Call of Duty World War II se ukazuje novým multiplayerovým trailerem. XXL odhalil Freshman Class na tento rok a 10. výročí obálky magazínu. Olaf's Frozen Adventure je klasická Disney Pixarovka a jenom tak mě napadá do píči, proč se Sněhulák jmenuje Olaf, jak nějaký terorista, ty vole. We make candy canes together. Sugar Rush. You cut down a tree and then you dress its corpse with candles. I Snapchat posiela už druhou verzi, i Spectacles bude mať AR, ale aj tak, rip Snapchat. Leak designu iPhone 8 je venku. A$AP Ferg naposlal rovno dvě skladby, Furious Ferg a Plain Jane. Jordanovy Converse boty z olympiády roku 84 se prodaly za neuvěřitelných 190 tisíc dolarů. Mario Kart Arcade se představuje vo VR. Nový Crash Bandicoot hraje na nostalgickou vlnu a objeví se tam i jeho sestra Coco. IKEA chce rozšířit svoje působení a bude otvárat restaurace. Kuty bůra pro všechny! Pár nových fotek nám ukazuje Tesla Model 3 v reálných situacích, ale internet s tím moc nesouhlasí. Originální meč Luke Skywalkera se bude dražit, ale nebude na to mať ani dom Skywalker. Sad story. Definitivní verze Age of Empires bude mít 4K rozlišení. Tato čínská verzia mňa už asi deti neplánuje. Epická bitka začíná v traileru na planetu opic. Cože? To je naše planeta. Ne! Člověk versus příroda. Na Floride se premnožili anakondy a tato ženská si to vyriešila po svojom. Kam jít na vysokou školu? Slováci můžou například do Brna, líp se tam schání tráva, což je vlastně to podstatné, ale nevíte, kam doopravdy můžou jít Slováci. Do píči. Fakulta, provozně ekonomická fakulta, je nejstarší ekonomické vysoké učení na Moravě. Jsme jedno z nejstarších v rámci celé České republiky. Faktem je, že jsme ale stále stejně mladí, protože jsme mladí díky studentům. Londýnský Fashion Week byl lit as fuck, my nigga! A všechny tyhle zprávy najdete v píči. Na Slovensku. Na Slovensku. Až 5 sekund, jo. Kurva, kam to zalezlo? Tady. Už to mám. Send you a seduction. Chodím do kasina mačkat.